Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa ze hry NHL, ve kterém se tentokrát podíváme na naše úplně poslední video ze hry NHL 20, protože už za x dní tak bude vycházet samozřejmě nový ročník NHL 21 a vzhledem k tomu, že tím vypadá docela dobře, co se týče naší BO Pro série, tak prostě už musíme dohrát tady tuhleto BO Pro série i za golmana. A přesto, že to nebude tak úspěšná série, jako byla za útočníka, protože v rámci útočníka jsme samozřejmě vyhráli po x letech Stanley Cup, tak tady s naším brankařem jsme dlouhou dobu bojovali v rámci naší farmy, kde se mě docela dařilo. A ti šmejdi mě poslali nahoru, což jsem nechtěl, protože já jsem doufal, že když zůstanu na farmě až do konce sezóny, my jsme vyhrávali dokonce, tak budu moc rád v playoff, ale takhle mě vytáhli těsně před koncem nahoru a já se trošičku bojím, že to playoff si jenom odsimulujeme, protože ani v posledním zápase proti Caroline nenastoupím a tím pádem je myslím si, že víceméně jasné, že do playoff už taktéž nebudu zasahovat ani já, takže uvidíme, jak to bude. Samozřejmě pokud bychom v playoff zasáhli, tak natočím ještě víc videí, ale pokud playoff nezasáhnu, což se bojím, že nezasáhnu, tak si myslím, že to dopadne tím stylem. Tím stylem, že to bude rychlý, ale asi ne? OK, tak dobře, tak to jsem nečekal teda, upřímně. Já jsem nečekal, že budu teda začínat jako jednička, ale dobře, no, tak jo, tak proti Philadelphia jsme poslední utkání vyhráli 4-2. A teď proti ním máme naskočit, tak takhle ta série nebude ještě tak krátká, jak jsem řekl na začátku videa, protože já jsem fakt jako čekal, že tady jenom odsimulujeme tady tenhle ten zápas, nebo spíš tady tohleto playoff, ve kterém prostě budu sedět na lavičce, nebo budu třetí brankář, ale světe div se, něco se teď v tuhle chvíli stalo a my jdeme do brány. My jdeme do brány, ve které se pokusíme vychytat Philadelphia a vypadá to, že ve finále z toho ještě může být docela zajímavá série, takže ježiš, to by bylo hustý, kdybychom i s brankařem vyhráli Stanley Cup, ale nevím, no, uvidíme. Hele, uvidíme, jak se mi bude dařit. Každopádně je to pro mě už teďka v tuhle chvíli docela zajímavý a milý překvapení, že jsem se dostal do branky. Každopádně ve Philadelphia hraje například Ovečkin, takže to nebude nic jednoduchého, ale pustíme se do toho. No a uvidíme, jak se nám bude teda dařit, protože pokud by se nám to podařilo, tak bych byl samozřejmě jedině rád. A pokud se nám to teda samozřejmě podaří, tak by z toho mohla být ještě docela zajímavá série. Každopádně nebudem předbíhat, protože to samozřejmě nebude nic jednoduchého. Přesto všechno, New York Islanders měli sestupnou tendenci ke konci série, nebo spíše ke konci sezony. Takže když by to takhle mohlo pokračovat dál, tak se zlobit nebudu. Protože když to takhle pokračovat bude dál, tak je dost možný, že i nějaký ten zápas vyhrajeme. Trevor Vonk si připisuje první gól v tomto playoff. Pro ně je to, pokud se nepletu, druhá sezóna v rámci New York Islanders, takže jedna z velkých příležitostí teď v tuhle chvíli v playoff zazářit. Každopádně byl teďka hodně nepěkně sejmut k ledu. A je to O'Reilly. O'Reilly, který hrál i za náš druhý tým. A tohle mi nejvíc vadí prostě. Ovečkin střílí, tím pádem já to jakoby sice chytnu, ale ten kotouč se odskočí přede mě a já ho nevidím samozřejmě. Jo, první zásah úplně v pohodě a najednou ten kotouč nemám. Prostě tohle se mi stává často, no. Tohle se mi stává často, že já prostě před toho vlastního brankaře už ten moment nevidím. A většinou, když je tam někdo kvalitnější, což samozřejmě Ovečkin ne, přestože už není ve washingtonských barvách, tak to většinou končí tady tímhletím stylem, takže bohužel, no. Jinak, kdo má C-čko, tak je Voráček, protože Žiru už tady teďka v tuhle chvíli není, takže docela zajímavá dvojce v prvním útoku. Nebo trojce, řekněme, O'Reilly, Voráček a Ovečkin, s tím, že i Ovečkin má Ačko. Každopádně po prvním úspěšném gólu na straně New York Islanders, tak se prosadila tady i Philadelphia, což mě trošičku mrzí, protože to byl takový gól, který za mě je pro mě strašně složitý, strašně špatně se chytá, protože po té první úspěšné střele, tak většinou ten můj brankař je takový docela rozhozený a v ten moment prostě ani já sám nevím, kde ten kotouč je, protože já jsem byl dole, že jo, myslel jsem si, že ho mám pod sebou, že se bude pískat, nic takového se nestalo, ale jsem ho prostě dobře viděl a bez problémů ho dokázal dorazit do naší branky, takže v tomto případě samozřejmě regulární gól a Alexandr je samozřejmě rád, protože Philadelphia je lépe nasazená než my, to si musíme přiznat, tím pádem oni jsou ti favorité a hlavně hrajou na domácím ledě, takže pro ně se zatím vyvíjí relativně všechno docela dobře.
Tak, tady si nic nevleze, to bylo vedle jak tadyhle. Každopádně teďka špatná rozehrávka. Tam Patrikovi teda měli spíš pomoc, protože takhle se Patrik ještě k tomu kotouči dostává, což je škoda, si myslím. A teďka je to Raymond. Raymond jeden proti jednomu. Drží kotouč, no a Hart musel zasahovat, tak dobrý. Po další době tady přerušení hry v útočném pásmu našeho týmu, v obraném pásmu samozřejmě soupeře. No, vypadá to, že v tomto případě, tak díky vyranému buli, tak bychom se ještě mohli dostat nějaké další zajímavé situaci. A je to tak. Je to tak, super, jdeme zpátky do vedení. Mirko Müller, nebo Müller, těžko říct. Tak v tomto případě tedy dává ten důležitý gól na 2-1. A udělal to perfektně. Těsně po tom, co tam projel vlastně obránce týmu Philadelphia Flyers, tak tam poslal rychlou střelu, tak aby to šlo do protipohybu brankaře, který už se v ten moment musel přesouvat na střed, a střelil to perfektně. Střelil to přesně, kam bylo potřeba, a díky němu tedy vedeme. Mirko je teďka dokonce znova u kotouče, nahrává zpátky na modrou, dobrá střela. A je to tedy Müller podle všeho, podle komentátorů, kteří to taky tak nějak řekli. Müller. Ale Mason. A Donskoj, který půjde do útočného pásma. Jo. Tam to někdo zablokoval a v ten moment se to tak zvláštně odrazilo takovým padáčkem směrem k brance. Nic se ale nestalo. Zase Donskoj u kotouče. To se docela dobře drží, ale naštěstí ta další přidávka už byla špatná. Bylo evidentně zpátky hnedka na Donskoje, což se tentokrát nepodařilo. Dobrá střela, ale ještě lepší zákrok. Hart drží svůj tým na dostřel. Stále to tady pouze o ten jeden jediný gól. Každopádně 4-1 na navazování, to je docela super. Pokud bychom vyhráli tohleto buly, což se nám nakonec nepovedlo, tak by to mohla být další zajímavá příležitost. Nakonec to bude naopak Voráček, který zaveze kotouč před naši branku. Ale moc dlouho se tam nepočínal naštěstí, ani teď. Je to tady znova Wong. No, Wong v tomto případě se neprosadil. Ten má už taktéž na své hokejce samozřejmě ten jeden důležitý gol. Voráček nás teďka prověřil. No a znovu Lee u kotouče. Lecev. Dobrá střela, ale tam už bylo vidět. Wong tam zkoušel samozřejmě slonit před tou brankou, ale myslím, že v tomto případě tak Hart dobře věděl, odkud to půjde ta střela a kam zhruba půjde, takže pro něj to nebyl tak těžký zákrok. Ale 14 sekund je ještě dost času, ale museli bychom vyhrát buly. Naopak takhle to už snad nebude ani na střelu Alexandra Ovečkina. Dobře ho tam zablokovala naše obrana. A střela to sice ještě je, ale pro nás naštěstí úspěšný zákrok, takže po první třetině tedy vedeme 2-1 na ledě soupeře. Dokonce jsme přestříleli, byli jsme i trošičku déle v útočném pásmu, ale sečteno potvrzeno zatím vyrovnané utkání a zcela upřímně, já si myslím, že pokud bychom odjížděli z Philadelphia za stavu 1-1, tak je to pro nás splněný cíl, protože nemyslím si, že tady v tomto případě nic víc si tak nějak dokážeme představit. Myslím si, že výhra jednoho zápasu z těchto dvou úvodních tak je pro nás víc než dobrá. A nějaký zakončování u nás v New Yorku to nehrozí v tomto případě, takže si myslím, že se budeme prostě soustředit na to, aby jsme třeba to výhru dali hnedka v tom prvním zápase, protože když by tomu tak bylo, tak by to samozřejmě v ten moment pro nás začalo vypadat velice dobře, ale jak říkám, nebudeme předbíhat a uvidíme prostě, jak se ten zápas bude vyvíjet. Hlavně neudělat zbytečnou chybu, jak my, tak samozřejmě naši spoluhráči. Hrát samozřejmě co nejdál od naší branky. Jeden z našich hráčů tam hodně najel do brankaře, kdyby to bylo v reálném zápasu, tak si myslím, že se odpískají 2 minuty a ani by se nemohl divit. Ryan O'Reilly, další velká hvězda. Další velká hvězda, která bohužel v tomto případě proceděla kotouč mezi mýma betonama. Byl tam slyšet i ten zákrok, byl tam slyšet, že jsem už šel dolů, ale bylo to moc pozdě. No. Bylo to moc pozdě. Ach jo, škoda. Také máme srovnáno. On tam dobře prošel, on tam docela dobře, nevím, jestli už to bylo dokonce, by se dalo považovat za forček, nebo prostě šel stále ještě do útoku, ale sečteno potržen toto zvládl výborně, dostal se před tu obranu a potom dokázal vystřelit přesně jak bylo potřeba. Tím se vůbec nebyl jistý, kde jako to už teda popravdě v ten moment. No a máme tady znovu srovnáno.
Co se týče našich statistik, tak to nebude nic moc, ale naštěstí ani Hart teďka v tuhle chvíli zatím nenašel tu úspěšnou formulu na to, aby nějakým způsobem tady dokázal ty jednotlivé střely zachytit, takže znovu se dostáváme do vedení, je to Bailey, který dal tenhle ten gol. A Bailey je znovu kotouče. Nahrává na Zajceva. Zajcev ale střílet nebude, ten čeká se spoluhráče, Raymond, Bailey. Zpátky na modrou, Bailey se tam taktéž popojil. Střela z toho bude, ale v tomto případě to byl relativně jednoduchý zákrok. No a to Tatar, který teďka se snaží usadit v útočném pásmu. Já mám dobrý go, jako docela fajn zápas zatím, no, to je jako jeden se mě odrazí po mém zákroku před hráče a ten tam dorazí, tenhle se mě odrazil úplně jak divně, podle mě od snad obránce nebo od někoho. Jejdamane, to chceš, no, takovýhle zápas, tak odkud to bylo? Já si myslím, že to byl od hráče našeho. Myslím, že jo, protože ten hráč, který tam potom projížděl za tou brankou, tak se i rozčiloval, takže to je taková ta animace, když dáte jakoby vlastňáka. A zatím skvělý, no. Zatím bohužel v tomto případě tak máme i trošku smůly. On byl sražen k ledu, ale zatím stále jsme se usadili v útočném pásmu. I teď, po tady tomhletom, se stále držíme v útoku a Lee nakonec prověřil soupeřícího brankaře, který teď v tuhle chvíli tady střelu chytil, ale velké ale je to, že budeme samozřejmě zase hrát v útočném pásmu, zase tady bude to bully a tím pádem tady bude šance na to se nějakým způsobem prosadit. To se nám ale nepovedlo, je to tady Boráček, ten rozjíždí svůj tok, ale dostal tam tvrdě od jednoho z našich obránců. Lí na druhé straně, tohle se sice nepovedlo, ale stále u kotouče. Lí, Wong to dobře zkusil. Ale Hart drží. Hart drží naděje jak týmu, tak samozřejmě místních fanoušků. No a jako Boráček zůstává na ledě, samozřejmě v současné chvíli není na buli, ale teď už se nachází samozřejmě u kotouče. Uvidíme, jestli to kapitán vezme na sebe. Nakonec dobře našel jednoho svých spoluhráčů. O'Reilly vystřelil. Zase má tak silnou střelu, že mi to prostě odlítne po tom mém zákroku. A kdo stál znovu před brankou, tak je Alexander Ovečkin. Nope, prostě. Jako, moc se tam hýbu v ten moment, ale jako já bych tomu nezabránil tady tomuhle, prostě to je těžký, no. Já prostě jako ještě furt mám overall 84 nebo něco takového, 85 možná. A to je prostě v tomhle případě málo, to je prostě stále brankař, který tady tyhle ty hvězdy týmu, tak prostě nedokáže držet. Nedokáže v podstatě dělat to, co by potřeboval. Ale naštěstí se nedaří ani Hartovi. To je jako teďka v tuhle chvíli pro mě jediná úspěšná jakoby zpráva. To je to, že prostě ani Hart tak teďka nemá dobrý zápas. Tak též už pustil několik gólů, takže stav je stále vyrovnán. Ale já jsem si chtěl zachytat teda popravdě. Jako, jestli vyhráme, tak jsem samozřejmě za to strašně rád, ale chtěl jsem i předvést nějaké ty zákroky, zatím teda z mého pohledu trošku smůly. Samozřejmě z mého pohledu je to i spousta neskušeností a prostě moje goalman fail série v kostce, ale budu doufat, že to tak nebude nadále, no, že to teď v tuhle chvíli nějakým způsobem vychytám i po takovýchhle trošku zásadcích obrany, protože tohle neměla být ta nahrávka na Boráčka, tohle měla být samozřejmě nahrávka někam k našim. Moje Hart drží. Hart má dobrou lapačku, no a Alexander Ovečkin po polovině zápasu tak už má dva góly na svém kontě, takže je jeden gól od hattricku, což by byla pro něj asi velice příjemná první zkušenost z playoff v této sezóně, protože by to byl opravdu velký posun k tomu, aby samozřejmě Philadelphia vyhrála. Teď Tatar. Tomáš Tatar to tam tečl, takže můj brankář samozřejmě už jenom jako on nereagoval potom v tu chvíli na tu teč, samozřejmě on nereagoval na tu první střelu, tam bych ten zákrok i měl, ale pokud to někdo takhle zvedne nahoru, tak nope. Tohle nejde chytnout, jako by z mého pohledu. Tohle prostě v současné chvíli pro mě nejde chytnout, protože prostě ten brankář už potom automaticky samozřejmě zareaguje na tu první střelu. A když je tam takhle pěkná teč, tak prostě s tím nic neudělám. S tím bohužel nic neudělám.
A jak jsem říkal, že se možná potom v dalších zápasech nezachytám, tak možná to tak opravdu bude, protože zatím to nevypadá úplně dobře. Zatím to prostě úplně dobře nevypadá, naopak to vypadá, že možná velice brzo skončíme s tím chytáním v playoff, každopádně nebudeme ještě to zdávat, já teďka hovořím především o našich statistikách, ne o tom, jestli vyhrám nebo prohrám, protože samozřejmě i ty statistiky tak potom trenérovi ukážou, že by tam možná měl dát někoho jiného. Ale budeme samozřejmě doufat, že se mi teďko nestane a že se třeba ještě zachytáme. Každopádně teď se pojďme soustředit na naši přesilovku. Raymond u kotouče. Pearson nachází Daula. Raymond, Bekla, dobrá otočka. Velice dobrá otočka. Znovu Raymond, nachází Baileyho. Raymond. A tady to vypadá, že Philadelphia znovu vyhodí. Nakonec dokonce nevyhodí, pojede dál. Třeba z toho ale není. Poslední minutka ve druhé třetině, zároveň také teď vstupujeme do té poslední minuty naší přesilovky. Raymond. Znova Raymond a tohle už bylo navíc. Tahle ta nahrávka už byla navíc. Tak Pearson. Stále Pearson, 8 sekund, tady už budeme muset střílet a tohle je velká škoda, to bylo vedle. Ne úplně moc, ale vedle to bylo. No a tím pádem už je konec. Je konec druhé třetiny. Philadelphia vyhrává pouze o gol. Těch střel jsme vyslali víc my, ale Philadelphia proti sobě má horšího brankaře. Se mně, bohužel, který prostě nedrží svůj tým tak, jak by potřeboval, takže jdeme dál. Jdeme do třetí třetiny, ještě to zlomíme, věřím tomu, že to teďka v tuhle chvíli ještě zlomíme a ještě vyhráme to na ten zápas. Doufujeme, že ještě tady tuhle tu přesilovku třeba využijem. Dobrá střela z první. Wong znovu u kotouče. Bailey od modré to zkusil, ale nevyšlo mu to takhle podle představ. Aha, dobře, tak. Tak to šlo tak nějak mimo mě. No a teď už tady v plném počtu, na obou dvou stranách. Wong, dorážka, je tam. Dobrý. Už jsem se trošku bál, aby toho Sang teďka v tuhle chvíli trefil, ale naštěstí to trefil perfektně a tím pádem vyrovnáváme netka takhle na úvod té třetí třetiny. Úplně nesmíme teda usnout na vavřínech, protože zápas je pouze vyrovnaný. Nevyhráváme. A to byl faul. Tak já si dosednu na střídačku na chvilku. Tak, gol z toho nebude, ale to nevadí, aspoň na chvilku jsem tam poslal toho šestého hráče, udělal jsem to, co by po mně trenér určitě chtěl. Viděl jsem možná trošičku i dřív, než on sám chtěl, ale to vůbec nevadí, protože gol by z toho prostě nepadnul. No a přesel se jsme vystřelili pouze dvakrát, což je málo. Teď by to chtělo, zase se to odrazilo krásně pryč. Teď by to chtělo prostě tu přesilovku využít, a minimálně víc střílet, protože těch střel jsme neměli úplně moc. Hned ta první byla ale hodně dobrá, Pearson, Raymond, a to bude dobrá dorážka. Tak jo, tak teď jsme využili tu přesilovku úplně abnormálně rychle. Jdeme tady do vedení, 6-5. A jdem dál, tyjo. Tohle jsou hody především pro útočníky a hráči, kteří můžou dát góly. Pro nás brankaře tak to hody rozhodně nejsou. Protože my bychom radši ty zákroky, než ty góly, které prostě bohužel teďka v tuhle chvíli sbíráme za svými zády. Těžko říct, jestli bych tam byl, podle mě ne, tam ta lapačka, teda vyrážečka, tyjo, no, ještě to netrefil. Raymond, Backlund, au, dobře, tak jo, tak poprvé v zápase odskakujeme na dva góly. Backlund se tady teďka připisuje důležitý gól, velice, velice důležitý gól. No, jak říkám, jsou to hody, jsou to žně. A dokonce první hat-trick tohoto zápasu. Backlund má tady hat-trick už dovršen, doufujeme, že osmička na druhé straně, což je tedy samozřejmě Ovečkin, tak nic takového nezvládne. O'Reilly střelil tyč. Ovečkin je právě u kotouče. Stále Philadelphia. Teď už ale ne, super. Rychle pryč, Lee.
Lee si dělá prostor, čeká na své spoluhráče, Hosang na modré, novou Lee. A tady to nevypadalo vůbec jednoduše. Tak to je velká škoda, že ten Wongovi nevyšla ta nahrávka, protože ten moment by to dával ten jeho spoluhráč do prázdné. No a tohle offside. Tohle offside 10 minut a 42 sekund před koncem třetí třetiny. Znovu byla kamera na Alexandra Ovečkina, jakožto tady hráč samozřejmě, který je hodně blízko hat-triku, ale doufujeme, že ten hat-trik nedá. Zajcev, Hosang, ten jde dopředu, dělá si prostor, hezká klička, potom hezká střela, ale Hart drží. Drží naděje týmu Philadelphia Flyers i 10 minut před koncem tohoto zápasu. No a vypadá to, že tady ještě budeme možná muset odolávat, protože Hart se nevzdává, ale má podobně smolej večer jako já. To jsou ty dorážky prostě, no. On většinou dá třeba jeden dá tam ten první zákrok, ale ten druhý už bohužel většinou v jeho případě ne. Samozřejmě pro nás je to bohu dík, protože i díky tomuhle přístupu, nebo spíše těmto gólům, tak už vedeme o tři branky. A vypadá to, že bychom se mohli velice přiblížit k tomu, že ten první zápas možná i zvládneme. Lee. Hansen. Patrick. Myslím, že chci udělat tohle a bohužel to dám trošku vedle tu páčku a v ten moment se mi stane to, že se rozjedu místo toho, abych jenom dal tu hokejku dolů. To bylo hodně tvrdý. Tomáš Tatar, taky jeden z hráčů, který dám dál toho góla. Tak to zkusil teďka. Mu to naštěstí nevyšlo. Backlund, ten už jen svůj hat-trick dal. Určitě by rád nějaký další gól klidně i přihrál. A málem mu to vyšlo. Mohl tam mít druhou asistenci, kdyby tady z tohle Baileyho pokusu byl gól. Pro Baileyho pokusu nebo by to byl buď to hat-trick nebo druhý gól, protože jeden gól určitě. Každopádně ale pozor na poráčka. A ten dává gól. Kapitán Philadelphia Flyers tak ještě vykřesává naději. Ha, prošlo to. Nevím kudy, ale prošlo. Někde kolem ruky, no. Prostě někde kolem lapačky mi to bohužel prošlo. 5 minut do konce, to ještě furt docela dost času, no. Tady si musíme prostě dát pozor, aby jsme ještě ten zápas nepokazili, protože vést o 3 branky v poslední třetině, řekněme v posledních 10 minutách a ještě to pokazit, to nechceš. Moráček teda znovu u kotouče. Tohle se mu nepovedlo naštěstí, Raymond. Raymond stále čeká. A dobře si to tady Raymond naťukl. Krásně tam našel jedno ze svých spoluhráčů, ten mu to zase vrátil a ten už to dával do prázdné branky. 9 gólů v úvodním zápase na hostujícím ledě. To je podle mě pro New York Islanders hodně pěkný vstup do tohohle playoff. A ukazují, že se nikoho nezaleknou, ani samozřejmě lépe postaveného týmu, což byla Philadelphia Flyers. Dobrý. Minuta do konce tohoto zápasu. Jsme v poslední minutě. A Hartovi to prostě chudákovi nejde. Mně je ho líto trošku. Mně je to trošku líto, protože on se taky snaží samozřejmě pomoct svému týmu, ale prostě ne a ne. Prostě v tomto případě tak mu to prošlo asi jako teploměr, prostě těsně pod rukou. My tady tím pádem vedeme o 4 branky a teď už je to čistě jenom na tom, aby jsme se nepokazili možná spíše naše vlastní skóre, než zápas. Ten zápas už snad teď v tuhle chvíli nepokazíme. Naopak, když budeme mít nějaký úspěšný zákroky, tak si ještě třeba připíšeme nějakou tu lepší procento. O což se teďka v tuhle chvíli samozřejmě snaží i Hart, ale myslím si, že v jeho případě těch 10 gólů je strašně moc. V hazování nakonec mají lepší filadelfijští hráči, přestože na tom začátku toho zápasu jsme na tom byli lépe my, tak teď už tomu tak není. Provorov nachází Reinharta. Pozor, ještě tam ten forček vyšel. Já to rychle rozehraju, protože už nechci, aby se hralo u nás. Hlavně když máme horší toho bully. Už mu nedávajte tu 11 chudákovi, nechte to bejt, jenom to dohrajte v klidu. Dobrý, vypadá to, že Hart to udrží. Minutka a půl, vteřinka a půl do konce, do základní hnací doby.
to prodloužení v tomto prvním zápasu nepůjdeme, protože 16 gólů padlo v tomto zápase v té základní části, z toho 10 našich. A jasné, že tím pádem tenhle ten první zápas zvládáme lépe my. Každopádně D+ je můj výsledek za zákroky, protože prostě bylo strašně málo střelecích pokusů a většina z nich je prostě popadala do té branky. New York Islanders prostě přestřílel potom samozřejmě své soupeře. No a i díky tomu tedy samozřejmě teď v tuhle chvíli vedeme v této sérii, ale velký otazník trošičku myslím, že bude se potulovat nad brankou New York Islanders, protože si nejsem úplně jistý, jestli mě budou chtít do druhého zápasu. Možná už si ale řeknou, když jsme vyhráli, tak mě tam nechají, kdo ví. Každopádně, ještě než půjdeme tady do stromu dovedností, což můžu udělat za kamerou, tak se podíváme, jestli budeme hrát v tom dalším zápase a vypadá to, že jo. Vypadá to, že se nás z té brance ponechají, takže v tomhle případě tak můžeme být asi rádi, že jsme vyhráli, protože takhle nás nejspíš podrželi i buď to naši spoluhráči, nebo prostě trenér řekl, že je mi jedno, jaký budeš mít statistiky, hlavně, že tým vyhrává, což já to taky beru. No a tím pádem i v dalším utkání 15. dubna roku 2023, tak New York Islanders proti Philadelphia na filadelfijském ledě nastoupí i se mnou, jakožto tedy brankařem. No a vy mi dejte do komentářů vědět, jestli tady chcete, abych v tomto zápase znovu natáčel tady tenhle ten svůj výkon, a nebo to budete chtít přece jenom trošičku zrychlit, to znamená nechat to třeba na ten poslední případný postupující zápas, nebo ten, který by pro mě znamenal už vyřazení. Každopádně zatím se tady mějte krásně, díky moc, že jste sledovali tady tohleto video. No a uvidíme se příště, protože tahleta série si ještě tak trošku vydobila pokračování, protože poté, co mě odvolali z farmy a vrátili mě zpět do hlavního týmu, tak mi dali prostor i v brance v rámci playoff a mě nezbývá nic jiného, než jim to zkusit trošičku oplatit a vrátit. Tak jdeme si pro ten Stanley Cup, ten druhej v této sezóně, v tomhletom ročníku NHL, to by bylo cool. Nebudeme přebíhat. Díky moc, že jste sledovali tady tohleto video, uvidíme se příště a zatím se mějte krásně a dneska ještě stream nebude, ale zítra, to znamená ve středu, tak od 15 hodin budeme koukat na novou FIFU. Když myslím koukat, budeme hrát, bude to na PlayStationu. No a ve čtvrtek se podíváme na Star Wars Squadrons, což je taková ta vesmírná hra, ve které nejste Jediové, nejste nic podobného, jste piloti těch různých TIE Fighterů a Y-Wingů a všeho podobného, vlastně i tady toho Y-Wingu, který máme za sebou. Takže i na to se podíváme a v obou případech to bude stream na YouTube, takže určitě doražte, protože si tam budeme moct pokecat o všem možným a samozřejmě se podíváme na ty nové hry. A je dost možný, že v tu středu, tak po tomhletom hodinovém streamu, tak se ještě přesunu na svůj Twitch kanál, protože večer budu hrát ten svůj Big Shock turnaj, do kterého se stále ještě můžete zapojit, pokud si koupíte nějakou tu Big Shock plechovku a budete mít potom samozřejmě, nechci říct štěstí, protože do toho turnaje se může zapojit každý, ale budete mít štěstí na to, abyste ten turnaj vyhráli. Takže díky moc, že jste sledovali tady tohleto video, no a uvidíme se zase někdy příště. Čau.